Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude na téma seberozvojových knížek, které mě teda přivedly na pozitivní myšlení. Já jsem teda nebyla nikdy jako nějaký pesimista, to ne, ale nedokázala jsem si v některých věcech třeba najít to dobrý a tak. A tady ty knížky, co jsem teda přečetla, mi k tomu docela pomohly a cítím se s nima mnohem líp. Fakt mi tak jako otevřely oči a popostrčili mě třeba tím správným směrem, kde bych teda chtěla jako bejt. No, takže za tohle vděčím asi těm knížkám. Fakt už jenom, jak vás hrozně motivují a dodají vám úplně skvělou náladu, tak už jen proto stojí za to si je přečíst. Protože fakt vás úplně nakopnou a tak nějak přehodnotíte některé věci, které třeba děláte. A pak vás to jako popostrčí na tu lepší cestu. Jako první knížka, kterou jsem přečetla, byla knížka Miluj svůj život od Louise Hay. Tuhle doporučuji asi tak na ten začátek, protože od té se vlastně všechno odvíjí. Tahle knížka vás vlastně naučí mít ráda sama sebe a přijmout se takovou, jaká jste. Takže to si myslím, že je docela důležitý a asi to možná to nejdůležitější, protože dokud nebudete mít rádi sami sebe, tak se nikam dál moc neposunete. A vím, že tohle občas bývá fakt jako problém mít přijmout se takový, jaký jste. Samozřejmě každý má k sobě nějaký výhrady, co by se furt dalo zlepšovat, ale člověk se někam furt posouvá. Takže na tom se samozřejmě dá pořád pracovat, ale prostě přijmout se tak, jak jste. To je takový ten základní krok, abyste vlastně se posunuli někam dál. A tahle knížka právě vás k tomu tak nějak jako vede, že všechno si sebou neseme třeba už od dětství, že vlastně to přejímáme od svých rodičů a takový ty zajetý, nějaký ty přesvědčení v sobě. A to třeba je potřeba trochu změnit v sobě, což občas není úplně jednoduchý, ale člověk se k tomu občas tak nějak propracuje a někdy to trvá, někdy je to rychlejší. No a zároveň tam vlastně je ještě takové vysvětlení třeba všech nemocí, co se vám dějou a jejich třeba příčina, že všechno je vlastně v té hlavě a nějaká negativní emoce vám způsobí nějakou nemoc v těle. Jo, takže tohle je tam třeba všechno pěkně vysvětlený. Občas to i tak možná jako sedí, nevím, jestli úplně ze vším bych se tam ztotožnila, to nemusíte si v tom najít něco tak jako svýho, co je vám blízký a čemu třeba se odhodláte věřit, nebo co je vám tak jako nejbližší z toho, takže každý si tam najde asi to svoje. Něco mi přijde třeba přehnaný, jako, já nevím, mluvit tam k tomu vlastně vašemu mladému já, tomu dítěti, když jste byli ještě malí, tak něco mu jako povídat. To mně přijde už takový jako pro mě moc, proto teda tohle jsem si třeba z toho nevzala, ale některé věci určitě jo. A zároveň tam jsou i takové jako afirmace, které si třeba pořád opakujete, až se jako stanou vaší součástí. Takže to si myslím, že je dobrý. Fakt tahle knížka vás tak jako naučí pozitivně myslet ohledně sami sebe. Jako další knížku jsem přečetla Tajemství od Rhonda Byrne. Nebo tak nějak se jmenuje, pardon. Jestli jsem to nějak popletla. Tahle ta knížka teda byla i sfilmovaná. Já si pamatuju, že několik let zpátky, už to bude docela dlouho, vím, že se na to dívala mamka a že si i četla tu knížku, ale že to v té době jako, že byla jsem asi ještě tak nějak v pubertě, takže mě to úplně jako tohleto nezajímalo. Říkala, to si dala nějaký bláboli takový, tomu bych přece nevěřila a takový. No ale teďka už jsem si k tomu našla tu svoji cestu, protože už jsem zase někde jinde mentálně, takže jsem si k ní našla tu cestu a bylo super. Ten film je vlastně totožnej s tou knížkou, akorát v té knížce je to možná trošku jakkoliv popsaný. Víc mě teda bavila knížka než ten film, no, že v tom filmu mluví hlavně lidi o svých zkušenostech a tak. No a tahle ta knížka je o tom, že vás naučí pracovat se svojí myslí, a abyste si přitáhli do života všechno, co si přejete. A pak tam teda mluví ty lidi ještě v svých zkušenostech, jak si přitáhli do života to, co mají teďka a jak se stali prostě slavnějšími a prostě všechno si přitáhli to, co si vlastně vysnili. Takže to se tam celou dobu tak nějak řeší. Myslím, že to je takový hezký průvodce právě, jak taky pozitivně myslet a jak se soustředit na ty přání a vlastně se to nějak
svým způsobem přitáhnout. Pak tady mám takovou, dá se říct, navazující knížku, která se jmenuje Moc. Je to teda od stejné autorky jako to Tajemství a je to takový víc rozvinutější takový povídání. Zase se to zabývá tím, jak si přitáhnout do života všechno, co si přejete, ale že k tomu potřebujete prostě jednu důležitou věc, bez který by se vám to třeba nesplnilo, takže to se tam zase zaobírá vlastně takovou jednou věcí. Přijde mi to takový možná zdlouhavě sepsaný, že už mi to nedalo tolik, protože v podstatě to bylo na stejný brdo jako to Tajemství, akorát se tam ještě trošku točili kolem jiného tématu nebo způsobu. Takže tahle knížka mi nedala asi až tak tolik, z ní jsem si vlastně vzala asi tak nejmíň, co jsem tady z těch knížek tak nějak četla. Takže tohle úplně, tu bych klidně asi možná i vynechala. Možná bych tu knížku popsala tak jako na dvou stránkách. Z té celé knížky by mi to stačilo, aby jako jste pochopili, o co jde. Pak už mi to přišlo takový jako trochu zdlouhavý, no. Že podstata tam byla jasná. Pak jsem četla knížku, která bude asi moje nejoblíbenější a určitě se k ní ještě vrátím, protože to je takový to hlavní, k čemu já jsem se chtěla dopracovat v těch knížkách. A je to knížka Jak si správně přát od Pierra Franka. Tuhle knížku všem moc doporučuji, je skvělá, úplně vás fakt nakopne a je tam vlastně fakt přesný návod, jak si správně přát, jak si přitáhnout do života věci, jak vyslovovat ty přání, aby se vám třeba vlastně dostali k vám, aby se vám to splnilo. Samozřejmě někdy to třeba nefunguje, protože máte v sobě nějaký ten blok, kvůli kterému se vám to přání prostě nechce nějak furt splnit, takže musíte zase podniknout nějaký kroky k tomu, abyste se k tomu teda nějak dopracovali a pak si zpátky normálně. Občas jsou fakt takový situace, že já si třeba něco jako přeju nebo přednejším nad tím, pak to nějak vypustím a když se to pak stane, tak si říkám, aha, jo, tak takhle, to byl ten záměr nebo něco takového. Ono na tom fakt něco je, no, že si fakt přitáhnete do života to, na čím jako přemýšlíte. Takový to přeji a bude ti přáno, dej a bude ti dáno, to tak asi hodně platí. A nebo taky karma je zdarma. Čím víc pozitivně nic myslíte, tím víc se vám do života vrací to pozitivní a ty dobrý věci. A když už se vám třeba když už se vám třeba nestane něco úplně jako nejlepšího, musíte si v tom najít prostě to pozitivní. Já vím, že je to těžký i na negativní zkušenosti si najít to pozitivní, ale když se na to podíváte pak zpětně, tak zjistíte, že vás to vlastně posunulo tam, kde jste teďka. Že to vlastně bylo k ničemu dobrý, i když prostě v tu chvíli vám to vůbec nepřišlo. Takže fakt se snažit najít i ve ošklivých věcech prostě to pozitivní. No. I když to občas dá hodně práce. Co si budeme? No, tady v té knížce to je prostě takovej objednávkovej systém z vesmíru. Asi tak, jako bych to popsala. Prostě vy si objednáte, ono vám to se vrátí, no. Takže takhle nějak asi je to popsaný v té knížce. A zároveň je mi strašně sympatický ten autor, který píše vlastně o tom, jak tím životem proplouval a tak, jako v jakých těžkostech se pohyboval a když právě začal si takhle nějak přát, tak se mu to začalo plnit a prostě se mu úplně změnil život a hlavně tam popisoval i takový jako životní situace, co se mu třeba stalo, jak si přál a když si přál špatně, tak co udělal vlastně blbě na tom přání, jak ho špatně vlastně formuloval, že vlastně přesně to se mu splnilo, ale prostě si přál blbě. No, takže takhle je to tam jako hezky rozepsaný, ten jeho život, takže já myslím, že tahle ta knížka je úplně asi taková topovka tady z těch všech, co jsem četla a určitě se k ní ještě vrátím, protože to je fakt takový nakopávač. Jelikož mi byl tenhle ten autor teda sympatický, tak jsem chtěla zkusit ještě nějakou jinou další jeho knížku a vyzkoušela jsem teda Zákon rezonance. No a tahle ta knížka je napsána víc tak jako vědecky, že tam byly i nějaký pokusy a vlastně se snažili ty věci přijít na to, že myšlenkou se dá opravdu něco ovlivnit. Takže to je tam tak jako hodně popisovaný, aby tomu věřili třeba i ti skeptici, co jsou zvyklí na nějaký tady typ. Prostě, když to není vědecky podložený, tak to neexistuje. Tak tady se to právě snažili jako nějaký vědci tak rozklíčovat, jestli ta myšlenka má vůbec nějakou váhu na něco, jestli se pomocí jí dá něco ovlivnit. Tak tohle je tam tak nějak popisovaný. A zároveň to, že si do života přitáhnete vždycky jenom to, co vlastně pracuje
na stejné vlně, co je naladěný na stejnou vlnu jako vy, že to, co stejně rezonuje jako vy. Takže pokud vlastně máte prostě blbý pocity, negativní myšlenky a takový, tak si to prostě všechno tohleto, co je na té stejné vlně, stejný lidi, tak takovýhle si přitáhnete do života. Takže je to tam taky moc hezky popsaný. Tahle knížka se mi taky moc líbila. No a jako poslední tady mám knížku Klíč, kterou napsal Joe Vitale. A tady tenhle ten pán právě účinkoval v tom filmu Tajemství a psal tam i nějaký krátký úryvky právě do té knížky, ty svoje zkušenosti. No a napsal tady tuhletu knížku. To točí kolem toho vlastně přání si nebo toho tajemství, je to tam tak jako dál rozvinuto a jsou tam teda i jaký návody, jak myslet pozitivněji, jak si odbourat takový ty svoje starý bloky uvnitř sebe, jak to vlastně nastavit na nějakou novou vlnu, abyste si přitahovali teda nějaký ty lepší věci, protože všechno, co vlastně se nám děje, už máme jak zakomponovaný v nás, je to, neseme si to třeba už z mládí, tady ty přesvědčení. A pokud je nezměníme, tak se bude nám dít furt to stejný. No, takže jsou tam nějaké takové cvičení a i některými jsou třeba bližší, některý ne, je tam popsáno právě jako víc, aby si každý vybral, každému může fungovat něco jiného, každému může být blízký něco jiného. Takže si myslím, že se tam každý něco vybere. Ještě jsem mu teda nedočetla, jsem tak někde za půlkou, ale zatím si myslím, že dobrý, ale... Je to taková jako slabší knížka oproti těm ostatním, že mi toho nedala už tolik, že to je fakt už takový hodně na stejný brdo, fakt jak jako to tajemství tam moc a už se to točí furt okolo toho stejného tématu, ale už mi to tolik zase novýho nedalo. No, už začínám být nějaká vymluvená. No a tohle to jsou teda všechny tady ty seberozvojové knížky, které jsem přečetla. A ještě plánuju přečíst od tady toho Joea Vitala Na nule, to by mohlo být zajímavý, mamka to četla, taky se jí to líbilo. No a pak ještě takový ten vyšší level, tu jsem jednou tady tu knížku právě jako načala kdysi, asi před 5 rokama a nebyla mi nějak vůbec blízká, asi tak po pár stránkách jsem uzavřela a už jsem mu nikdy nečetla. No taky chci zkusit teďka a je to teda Ho'oponopono, je to nějaká taková ta havajská technika, nevím co. Takže to bych chtěla taky ještě zkusit, mám co to třeba docela funguje, ta už se drží právě víc toho Ho'oponopono, než tady toho tajemství. Mně zatím blíží tady tohleto a tady to objednávání, třeba ten zákon přitažlivosti a toho, jak si správně přát, tak to je mi teda zatím blíží, ale uvidím, třeba se postupně dostanu někam dál, co já vím. No každopádně tyhle ty knížky mě fakt úplně motivovaly, pak mě nakopli a od té doby, co je čtu, tak mám skoro pořád fakt dobrou náladu a jsem taková úplně dobře naladěná, chce se mi víc dělat věci a fakt taková namotivovaná, že jako jo, prostě ten život prostě půjde, jo, všechno dobrý. Když se něco stane špatného, no bože, tak se to stalo, prostě vím, že to je pro moje dobro. No tak, no. Takže, kdo ví, všechno si asi přitahujeme do života. A funguje to. Já mám s tím teda zatím jenom dobrou zkušenost, takže no, jako mě je tohleto prostě blízký. Samozřejmě každému to nemusí vyhovovat tady techniky, jako kdo na to nevěří. Jasně, že pokud na to nevěříte, tak vám to fungovat nějak nebude. To je jasný. Když tak mi do komentářů napište třeba vaše zkušenosti tady s tím objednáváním těch přání a tak. Jestli se vám splnilo to, co jste si právě takhle třeba vysnili a tak, tak mi tam napište třeba nějaký zkušenosti, mě to zajímá. A jestli znáte třeba nějakou jako jinou techniku tady na to, že co vám třeba funguje, tak to by mě taky zajímalo. A když tak ještě nějaký tipy třeba tady na takový podobný styl knížek, který bych si třeba mohla taky do budoucna ještě přečíst, tak budu ráda, když mi tam třeba necháte nějaký tipy. No. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že třeba nějakou z těch knížek vyzkoušíte, že vám to fakt třeba pomůže, to bych byla ráda. A chtěla jsem vám tady prostě ukázat, co jsem třeba přečetla takhle a že jsem s tím fakt spokojená. A samozřejmě každý mu to nemusí vyhovovat, ale třeba se najde někdo, komu to pomůže, tak by bylo fajn. Takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!